Tak jsem se podíval na kousek videa ze začátku, jak jsem tam našel ty dva klíče, jestli jsem je opravdu sebral. A samozřejmě, že se stalo to, co jsem myslel, že se stalo předtím, ale nestalo a stalo se to teď. A to bylo to, že já jsem ten klíč sebral, ale pak jsem si šel pro pochodeň. A měl jsem plný inventář, takže on vzal tu pochodeň a položil ten klíč. A toho jsem si nevšiml, takže on tam vesele leží na zemi klíč. Jak to, že to nevedlo dolů? Teď to dolů má víc, ne? Nebo ne? A už nevím. Takže já si dojdu tady k těm dveřím. Vemu si jednoho asi babiše, protože když ty, no, kdybych narazil na psa, potřeboval bych ho ustřílet. A s ním musím jít na začátek, sebrat ten klíč. Má místo? Má. Sebrat ten klíč konečně. A zase se vrátit sem. No, co se dá dělat? To je tím, že mám plný inventáře. Tak tady, vy tady budete stát, vemu si babiše. Uložím si to. Proč mají plný inventáře? Teď sebou zbytečně nosí tohleto. To si má vzít babiš. Kam z toho děl? A vysát to a zahodit to. Tak. Zahodit. Uložit. Jít. Tak. Teď musím proběhnout kolem toho rohatího. Vytvořil jsem si novou pozici, takže kdybych někde zamrz, tak budu vlastně na začátku tohohle videa. Tady už je rohatý. Radši si to uložím. Takže tamhle až za zdí. No, jak to mám oběhnout to? Takovýho blázna. Musím počkat, až ho odběhne nahoru. On neodběhne. Já tam neproběhnu, když on neodběhne. No, co já s ním? No, že já poběžím proti němu, on tím algoritmem prostě mi půjde do cesty. Ale jde, jdi, pryč. Rovně, ne zpátky, nahoru. Já si to uložím a zkusím to prostě nějak proběhnout, třeba se nějak zašmodrchá. Tam nechoď, ty tupče, dolů. Tak, au. Mě jenom tak pohladil, tak to bylo dobrý. No, tak tohle už dobrý nebylo. Dozad. Zastřelit mě dozad. Co čekat od nějakého parováče taky. Že to musím rozpálit. Utíkej, utíkej, utíkej. Uhejbej, uhejbej. Dobrý, dobrý, uhni, dobrý. Rovně asi teda. Tohle letí nějak křivě, tahle ta střela, tak do dolů. No už bys mohl přestat střílet, ne? Uf, dobrý. Jsem tady, někde. Tady bude ten zlej pes, ne? Teď jsem ho někde nechal žít. No, tady byla ta bedna s tím blbým tím klíčem k ničemu. Doufám, že jdu dobře, tam myslím, jinam nešlo. No, tady to zahnu dolů. To zahnu doprava a tam někde by to mělo být, tam už je ten začátek. Aspoň mám takový dojem. Nebo tady může být jaký slepá chodba, že jo? To tady může být cokoliv. Šuš. To jsou ty ikonky, jo. A teďka nahoru nebo kam? Já se podívám teda dolů. A já myslím, že nahoru. No, tak ještě nahoru. Takovýho času já se tady potýkám s nedostatkem jídla, života, všeho a musím tady takhle blbnout sem tam. Něco leží, ale to tady asi má ležet. Jsem tam asi zahodil, ne?
No, to vypadá jako pochodeň. Tak teďka to vohnu tudy dolů. Tady někde by to mohlo být. Tady? Ne. Když půjdu nahoru. Tady už je začátek, ne? No, tak tady to je, ono to není vidět. No jo, tady je ten klíč. To je ono. O bože, a teď zpátky. Tamhle je zlej pes, toho nechám bejt. Tady bych měl potkat jenom rohatýho. I když ten tam chodí se psem. Tady furt někdo řve a přepíná nějaký věci. Takže tady jsem měl jít nahoru. Asi si pamatuju cestu. To není něco tak složitý. No někdo tam něco furt přepíná. Tam chodí přes nějaký tlačítka nebo co. Tak dolů. Jedu, jedu. Ježíši, pes je tady na té blbý straně. Otoč to, zabednu, zajeď. Tak. Teď už mě nedoženeš, ty jsi takový polozlej jenom. Ježíši Maria, už on se nějak rozezlil. Ale stejně mě nedožene. Kor tady, když to zvohnu přes ty zatáčky. Tak tady něco, ty Ježíši Maria, ten rohatej už chodí tady, jo. Až jsi vzal na pomoc psa, no jasně, dobře, proč ne, no. Proč by to mělo být v klidu? Ten pes vypadá, že je hodný. Co když se mu do ruky, já nemám ani kudlu, já jsem jí vysál a zahodil. Tak se mu do ruky, já jsem mám pochodeň, to se dá taky mlátit. Tak aspoň ten pes ať odpádluje. No, pádluj. Pádluj, pádluj. Ještě zapádluj kousek. No, ještě. Dobrý, teď si to uložím a teď můžu zkoušet. Teď si to uložím a teď můžu zkoušet výpravy. To by musel jít. O co se to tady zasek? Na to si musím ještě posvítit. Já to je pařez, aha. To máš jediný štěstí. No tak tohle asi. To nevím. Au. Takže ještě pro zábavu si zajdu za psem, zkusím ho zabít, jestli je to opravdu. No, on ho zabije ten. Hele, tudy se dá projít. Ale to dojdu někam jinam, ne? To dojdu asi jinam. Já zkusím zabít toho psa. Au. Mě bije. Ale rohatej běží. Co to tady zkouší? On bude na pomoc nebo co? Hele, já jsem ho zabil. Nic, něco vypadlo, dejte mi to. Rohatej! Jak to, že jsem došel? Nahoru, musím klíčkovat. Jak to, že mě to zranilo? Něco mě zranilo! Ježiši, nechoď dolů, dolů, dolů. Teď jdu do slepý ulice, no to jsem si přesně myslel. No, tak to je super. To je parádička, au. Takže tam bych mohl získat maso, kdybych ho zabil. Jenže za mnou přijde ten blb. Možná. Možná nepřijde. Chci maso. Dej sem maso. Tak, tě tady promasíruju. A už jde, rohatej už jde. Tady, kdybych se prokopal. Ne, on ještě neumřel, myslel, že už jo, dělej. No. Ježiši, rohatej jde. Takže teď jsem na tebe připravený, ty prďolo. Nejsem, já jsem si dělal srdu, já si to sejfnu. Doufám, že to nebude moje smrt. Ale tady bych ho mohl nalákat za roh. Obejít a on by po mně nemohl střílet tolik.
Moc mi to nevyšlo, ale aspoň jsem na druhé straně. Dobrý, tohle bude taky dobrý. Nemůže střílet na nekonečnou dálku. Tak. To mám tady po té straně. Musím počkat, až to dobouchá, protože by mě to asi sejmulo. Utíkej. Dobrý. Teď zahni tudy. Ulož si to. Uf. Tak, dobrý, ještě jsem získal maso. Takže teď budu moct otevřít ty dveře, to jsem zvědavý. Tady zase ta místnost, teda, nebo místo, kde překlikávám a vůbec se nic nehejbe. A kdybych šel dál a překliknul teď, tak se to hne. No, tak jsem tady. Ložím. Babiš, klíč do ruky. Šoupni ho tam, a tam je pes. A ten je zlej. Tak to je super. Takže já to odebřu, on nás rovnou zabije. Já na něj pošlu Zemana. No to vidím už, vidím mu na očích tomu psovi, že je prostě zlej. Bude Zemanova smrt, hele. 9, 20, 25, 22. Chcípnul, ale ještě předtím dostal level. Já tak zase nebude ani kouska klidu. Hele, Bělobrádek, který má... Už tady má vyhořelou věc. Jsem viděl Babišovi do hlavy, jako komu jinému a co jinému bych mohl dělat, než házet věci, co chce zahodit nejdřív Babišovi do hlavy. Takže vy si stůjte tady, vás tady uložím. Vemu si Babiše a ten ho bude muset ukouzlit prostě, no. A já tady vysaju, už můžu vysávat jenom torče, takže torč zahodím. Já mu to asi nasaju úplně naplno, ten fireball. Uložím. Fuj, jsem se lek, že ten rohatej je tady, že se tady někde vyskytnul. Oni jsou tam dva psy. No, až to lepší. Ne, nemám slov. Tohle bych zase... Proč má v ruce vodu? Ježiši Maria, to je tým tohleto. Babiši, prosím tě, vem ten klíč. Dej ho Bělobrátkovi. Ten bude odvírat. Ty si vem do ruky kouzlo. Teď nevím, jestli máš to silný nebo slabý. Máš to silný, tak je to dobrý. Konečně si udělal něco správně. Ulož si to. A teď Bělobrádek odevře. Zeman půjde, vystřelí. Já nic nevidím. Pojď pryč. Počkat. A ty jsi tady. Jsi úplně jinde, než jsi měl být, ještě ke všemu. No, ne. To tady nemůžu dát nikdy. Vylezou těma dveřma. Asi ne, co? Nevím, co s nima. Já tam můžu střelit, ale to... Naslepo. Jsem zabil akorát Klauze. Ale Bělobrátku, ty to odevřeš. Babiš půjde dolů. Úplně mimo vás. Říkám mimo tak. Vy půjdete někam tady do háje. Tak a Babiš se připraví, aby to tady vyřešil. Tak, teď si to uloží. Teď může přemýšlet. Že, kolik je tady psů? Jsou všechny nahoře, nebo kde jsou, nebo co? Už jde. Do držky to schytal hezky. Tak. Zpátky. Tudy neprolezeš, takže já si vemu. Takhle ne, takhle to přepnu. Druhý kouzlo, to už je ale slabý. To hodím skrz dveře, protože to dokážu. Au. To asi nebyl dobrý nápad. Když on tam kempuje. Teď
Teď už bych to mohl krz ty dveře hodit, ne? Jo, teď jsem to hodil, takže teď si mě nebudou zahryzávat, tak by to teoreticky plus minus mohlo jít, jenže já už zase nemám, potřebuji něco vysát. Já už tady nemám nic na vysání. Dejte mi něco, co tady pochodně to by šlo. Bělobrátku, dej mu nějakou pochodeň. Babišovi vyměním za kouzlo na chvíli. Babiš vysaje, zahodí a Bělobrádek mu dá zpátky kouzlo. Tak, Bělobrádek vypadne. Babiš nabije. No, nevím, jestli jsem udělal dobře, že jsem to nabil naplno, jsem to už mohl dostřílet. No, uvidíme, takže uložím si to. Tak a teďka trefím sem, on zatím uhne. Ale schytal to druhý a chcípnul, dobrý. Takže, a nevím, jestli to byl ten načatej nebo nenačatej, tohle zkusím. Že když to udělám takhle málo, tak ono to hrozně žere, já to udělám radši takhle. Tak, uložil jsem si to, nevím, radši to uložím znova, teďka to zkusím na něj. No, ještě žije. Takže Bělobrádku, hele, dej mi ještě jednu věc na vysátí, ale hoď mi ji brz. Ne, nehoď mi. Musíš mi dát, protože já se nesmím hnout, jsem teďka dobře nastavený. A už je světlo. Tak. Takže Bělobrádek dá Babišovi torč. Ten ji vysaje, zahodí a vrátí mu zase to kouzlo. A Babiš ho nabije jenom tak malinko. Bělobrádek půjde radši pryč, nebo tady je to nebezpečný. Tak teď si to uložím a pes zdrhnul. Už jde? Tak pojď. Takhle vystřelím směrem. Nevystřelím, protože jsem měl nohu. Blbě, takže load. Musím si označit střílení. Tak a teď. Takhle šikmo na něj, nemusím ani zaměřovat. Tak to je blbě, tak znova. Uložím si to, ať nemusím označovat furt ruku. Takhle to hodím. Do držky, ještě žije. Takže ještě. Ještě jednou. Jau. To bylo do mojí držky, to ne. Takže. Do jeho držky. To si uložím. Byl zásah dobrý. I když mohl jsem ho nabít víc, bylo by to jednodušší. No. Tohle asi hodím blbě. Ne, trefil jsem ho. Já ho trochu se pozastavil, ale nějak moc mu to nevadilo. Já hodím ještě tenhle, ten já hodím takhle nějak naslepo. No to vymprdla, jestli si ho to trefilo, teď se tam musím podívat a pak si to loadnout, protože ho to netrefilo. Trefilo, dobrý. A tady žrádla. To já jsem fakt myslel, že tu hru budu muset hrát znova. Protože mi dojde jídlo, ale teďka konečně se to napravilo. A tady je. Tak. Tak a teď kdo pak potřebuje? Tenhle už zase bude muset žrát. Má plno. Že bych zahodil ten hnusný klíč, já zahodím ten klíč, stejně nevím k čemu je. Tak, Zemane, vem si žrádlo, co Babiš? Babiš má taky místo, tak si taky může vzít žrádlo. No, zase tolik ho tady není, no. Babiši, vem si to. Tak, co Bělobrádek? Ten nemá, jo, má jeden chleba. Ježiši Maria, zase nějaká bestie. Pryč. Ale to vypadá, že je hodný. Zemane, dodělej ho, ať máš level. Level 8, takže si to radši uložím, kdyby byl zlej. Ale já vidím, že je hodný. A zabij ho a dostaň level 9. Au. On byl zlej. A vypadal tak hodnej.
No jo, nehleďte cizí psy. Rychle pryč! Zase pryč, dělej, utečte. Babiši, vyřeš to. Samý žrádlo tady, ale aby byl připravený na boj, to ne. Tak, teď, aby si to naplno. Počkat. Počkat, něco zkusím. Ježíš, já jsem tady, ven. No, radši půjdu ven možná. Chtěl jsem tady zkoušet něco, ale radši ne. Teď si to uložím, tak. A teď jsem chtěl vyzkoušet. Když si dám to kouzlo, a teďka budu ho nabíjet jenom po kouskách, mám... Nic nemám, prostě po kouskách. 3, 6... Ne. Tak takhle pomalinku to budu nabíjet. Ježiši Maria, kliknu i druhým tlačítkem. No tak je to stejné na stejno. No dobře, no. Tak aspoň tak. A stejně mi přijde, že když nabiju málo a hodím to třikrát, tak se mi to vybije rychlejš, než když to nabiju navíc. Takže když to nabiju navíc, tak by to mělo být víc účinný. Kam šel, pro boha? No sláva. Tady nebudu hledat po celý mapě, pryč. Já jsem si nabil jenom jedno kouzlo. Jsem nečekal, že se trefím hned. Nabiju za 6, toho nezabije. Co ho nezabije, toho posílí, tak dělej pohať aspoň. Ježiš, on jde tudy. On mě neviděl, ježiš, to je vůl. Tak já si to loadnu. Musím se připravit líp. Já to udělám jinak, já si nabiju, nabiju si dvě. Na polovinu. Budou silnější obě. Možná. No a ještě bych si chtěl nabít tohle jedno, že to bych tady se musel šašit, tak já tady budu šašit, dobře. Milobrátku, dej mi zase pochodeň. Tady mu jdej, babiši, ty vysaj. Pak jí zahoď. A doby si ještě tohle kouzlo. Tak, teď si to uložím. Jestli to nebude stačit, tak příště musím to nabít víc. Ne, to jsem nechtěl. Tady jsem si to chtěl nalistovat takhle, uložit, vzít nohu, jít. Tudy ne, ježíš, nevidíš, že se tudy nedá jít. Trochu mysli, babiši, a nedělej jenom to, co ti někdo řekne. Tak, ty psové. Kde je ten psov? Já se zdrhnul. Už jde, už, už. No, dobrý, trefil jsem ho, to je hezký, paráda, všechno dobrý, ale... Už mě ztratil, ale ještě si musím přepnout. Já jsem si s tou blbě, já jsem měl jít dál. Kam půjdeš? To je blb. Tref se, tref se, tref se. To je sice hezký, ale... Tref se, tref se. Ježišmarja. Kam jdeš? Ty jdeš tam, takže střelím sem. No, sláva. Sice jsem toho vyplejtval. Mám místo na maso, ne? Mám jedno. Takže seber maso. To bys tam nejdřív musel vidět, že jo? Tak, seber maso. A vy pojďte. Doufám, že už tam čtvrtý pes není. Tři stačili. Tři zlí stačili. Tak. A kdo má ještě místo? Bělobrádek, ten tady vyhazoval hodně těch pochodní. Počkat, jsem to tam viděl, on tam má něčeho málo. Seber to jabko. A
a ty máš málo jídla, aha. Jo, ty zhebáváš, ty za chvíli. No, tak si hezky hladov. Žádný takový, žádný krmení, když je ještě, když jenom hladovíš. Tak uložím. A co ten Zeman? Ukaž mi ho. 8. Level 8. Já chci, abys už dostal ten další level. Takže to bych musel najít hodního psa. Takže pokračuju dál. Ono to nikam nevede. No to jsem viděl, že to nikam nevede, ale jak je to možný? Tady musí něco být, ne? Tady musí být něco, co nevidím. Tamhle je jenom pochodeň. No co, co si děláte srandu ze mě, nebo co? Tady jsou dveře, které musím otevřít klíčem. Ještě jednou se tam podívám. Dveře musím otevřít klíčem, tak tam jdu. Nemůžu, no nemůžu. Takže tady nic není. Dobrý, takže já si to loadnu a můžu jít zpátky. A jediná věc, kde jsem nebyl, bylo to za tím rohatým nahoře. Tam jak byl rohatý, pak tam byl pes. Ale proč jsem lesem? Proč tady byl klíč? No. Já jsem si mohl vzít i tam tu louč. Tam myslím někde byl taky. Na vysání. Tak ještě si to loadnu. Já tady někde, nebo kecám. Toho rohatýho, no nebyla. Rohatýho nemůžu v životě zabít, to je jasná věc. Navíc on odešel někam stranou, to by bylo dobrý, jestli tam zůstal. Tak teď tady zůstanu. Ne, tady jsou ještě druhý dveře někde. Nebo čekat, ale... Nebo nejsou. Tady dole byly, jo, tady byl zámek, no. Tak tady počkám u zámku, ale co budu dělat u zámku? Tady nevím, co budu dělat u zámku, ale to nevadí. Každopádně musím jít tam nahoru se podívat, to je poslední věc. Takže si vemu třeba bělobrát, ne, vemu si Zemana, třeba tam bude hodnej pes, tak ho rovnou kuchnu. To bylo tady doleva a nahoru. No a jinak už jsem podle mě byl všude. Tady u toho rohatýho na něj jsem koukal ze zhora i ze zdola, mám dojem. Hele, tudy se dá ještě někam jít, tak tam se ještě podívám. Aha, tam je zlej pes. Nebyl jsem tam náhodou už předtím. Že to nikam nevedlo. Vím, že jsem sem někam šel, ale nikam to nevedlo. Hele, páka. Jo, tak já jsem šel sem, a byl jsem pod mě. Jo, a jsem sem koukal vlastně, že tady něco je. Já jsem si nevědomil, že se sem dá jít. Něco se stalo. Nevím, jestli si to mám ukládat. Tamhle jsou schody dolů. Hlavně se musím rychle v bezpečí vrátit. Už je to tady. Já jsem si to měl asi uložit. Mám si to uložit teď, nebo se to úplně zmrví? To asi uložím. Ty jo, jak se mohl zase dostat ten parchant? Rychle stříhni to tudy dolů. A sem. A teď, jo tudy ne, já jsem potřeboval tam, sakra. No toto není dobrý. To je teprve tahle odbočka, já jsem potřeboval to, aby to byla už ta druhá. Podělej, prosvišti to tady, dobrý, dobře jsi to prosvištěl. Zemane, dobře ty, jsi to ty vůbec, jsi.
Uf, poslední kůlka letěla vedle. Tak, rychle, sejfnout, tak. A teď se něco stalo, někde nějaká zeď se odevřela. Já bych chtěl jít do těchto dveří. Jenže do nich se nikudy nedá jít, tak neodevřela se zeď někde tady. To by tady nebyla ta červená linka. Ještě dojdu nahoru. Ještě dojdu teda do té skrz ty zavření, odevření dveře už teď, který nikam nevedli. Třeba se tam něco odevřelo teďka. Protože jinak je to tady úplně zbytečný. To je podle mě nějaký divný. Tady se určitě muselo něco odevřít. Přece tady nedají dveře, který samozřejmě tady se odevřelo. Který by nikam nevedli. A ještě by se museli odevírat speciálním klíčem. Takže ty si tady sebereš ještě pochodeň. Ať máme na vysávání. Sejfnu si to a zase pokračuju dál. A neviděl jsem náhodou ty schody dolů tam nahoře vlevo? Myslím, že jo. Tak ty jsou asi dvoje. Ale k těm nahoře vlevo se asi nedostanu teďka. Ty byly někde za zdí. Hleda, že by se otevřela i jiná zeď, že by se otevřely dvě zdi, to pochybuju. No každopádně tady k těm dveřím určitě mám jít, protože od nich mám klíč. Takže k ním jdu. Tak uložím. Teď to otevřu, kdyby náhodou na mě něco vlítlo. Tohle je ten první klíč. Počkat, já mám dva klíče. Ne, já jsem se lék, když ho dám sem vlastně, tak ho mám i tady. Takže klouzy, otevři to. Už jsem myslel, že se nic nestalo. Tak, vem si zpátky. Tu sekeru, bělobrádek zase sebere louč. Zásnej, tady jsou ty velký louče, nebo kolik má? 36, furt malý. To je opravdu jenom na to, abych to vysál a zahodil. Že když to zapálím, tak to za chvíli dohoří, to nemá vůbec smysl. Hleda na nějaký ty světlocitlivý věci, tak co je tady? To je strom. Tady něco zlýho. Tady budou ty schody, ne? Já už jsem tady na konci úplně. Jestli tady bude něco chodit, nic jsem tady asi neviděl. Ten Zeman se té devítky nedožije. Nedočká. Kdo ví, co bude v dalším levelu. Co to je? A další strom. A pes. Co to sejfnu? A ten je zlej. Sakra, ten je zlej. Zeman, neskus to, ale to vidím, to je ten peláší jak blázen. Ach, jo, to bude zase. Zase operace s Babišem, sakra. Já bych mohl zkusit tam jenom proběhnout a vůbec se s ním tady nepárat. Ale já ho radši zabiju. To načtu. Takže oni už asi vidí. Takže já bych se na něj připravil dvě plný kouzla. Doufám, že za mnou teď nepůjde. Teď si tady začnu připravovat. Takže. No, když já nemám ani na jedno plný, já mám moc masa. Vemte si někdo maso. No, Zemane, ty jsi taky plný, že jo? Samozřejmě. Bělobrádek ještě trošku prázdnej, takže Bělobrádek si může vzít tady maso. Jak se to vůbec jmenuje? Mít maso. Hm. A Babišovi dej nějaký pochodně. Pse nechoď, ještě nejsem připravený, takže tuhle vysaje, zahodí. Nabiju kouzlo, naplno, potom druhý taky naplno, to mi nevíde, ale potřebuji další pochodeň. Bělobrátku dej sem, vysaju, zahodím. Tak a dobiju tuhle druhý kouzlo a ještě úplně minimálně nabiju třetí. Tak to by mohlo takhle fungovat. Teď si to dám do ruky. Teď si to uložím. A teď operace Babiš. Jde neohroženě do boje.
To je jeden strom. Už je tady. Vem to, napal mu to do ksichtu. Vyber si druhý a zdrhni. Zdrhej, ty blbe, zdrhej. On se otočil a jde pryč. Jak to? Pse, pojď sem. A můj plán počítá s tím, že mě budeš pronásledovat, ne, že budeš drhat. No, já to tak nemyslel. Na, tady máš dárek. Ježiši, ono mu to nevadí. Ale on jde zase pryč. Tak teď ti dám ještě malý dárek, tady mám takový menší. Ježiši, ale musíš v tom úhlu, abych tě trefil, ne, to nechápeš. Tak, a než uhneš od toho stromu pryč. Jo, ještě ho to sejmulo. A ani maso nedal parchant. Tak pojďte. A Babiš dostal level, čeho, ukažte. Magik a životnost. Protože to světlí, svítí to, za chvíli to stmavne. Stmavní. Tak. A tady to taky svítí to, ale svítí asi furt. No. A co je, jdete nebo nejdete nebo co? Tak, já si to radši uložím. No jsem čekal teda, že takový silný pes dá aspoň maso. A další level. Ještě tam nejdu, ještě tam nechoďte. Milobrátku, pojď si vzít pochodeň. Zajímavé, jak se to proměnilo. Na začátku jsem měl pochodně na svícení, teď mám na vysávání. Tak, uložit a všichni dolů. O, nový prostředí, to tam ani nevidím. Tady zase budu muset svítit, ne? Yeah. No dobrý. Co je tamhle to, tam se podívám. Tady něco chodí. Jaká mumie? Sarkofág? Ne, ale chodí pomalu, to by mohla být hodná. Čekaj, tohle zasnu. Zemane, zabijí. Zabij mumii. Jau. Zabij, děli. Ať chcípne. A dostaneš level. Ty vodo, Zeman skoro mrtvej. A level nedostal. Dostal. Sílu mu to zvětšilo. Životnost 68. No, on to neudělal ten zvuk asi, protože ta mumie zařvala. No ale teda měl na mále. Životnost 2. Já si to asi uložím, protože on se zregeneruje zatím. A líp bych to asi stejně neudělal, leda bych na něj poslal i Klauze, no, ale... Jo, možná by to bylo lepší, ale... Tamhle jde druhá. A ta už jde rychle. No tak teď už si to uložit nemůžu. Takže Klauze, jdi na ní. Zeman, jdi taky pomoct. Jak to, že zabil Zemana? Má sekat do Klauze? Když na mě šel první. No nic, no, takže jsem zase pochcípal hned úplně na začátku. Ještě jsem si to neuložil, i když nevím, jestli mi to pomůže. No a příště budu pokračovat tady v tom mumiáckým prostředí. Au.